nic, neutíkejte, no představím se ještě tátovi pro pivo. Kdyby byl doma, ať na mě počká! Paní Mlynářová? Ano, to jsem já, o co jde? Stalo se snad něco? Musím vám oznámit bohužel velice smutnou zprávu. Váš manžel Josef Mlynář byl dnes v ranních hodinách. Je mi to moc líto, paní Mlynářová. To není pravda. Je mrtvej? Jak se to stalo? Pravděpodobně pytlák. Vždycky jsem mu říkala, aby nikdy si nedal říct. My už zjistíme, kdo to udělal a proč. To vám můžu slíbit, paní Mlynářová. To teď řeknu dětem.